Dámy a pánové, vítám vás u druhého dílu mého povídání o životě jedné z největších osobností našeho národa. V minulém díle jsme společně s ním prošli jeho tragické dětství, seznámili se s jeho studiem na kadetní škole a poznali s ním její útrapy a život člena francouzské cizinecké legie, které zažíval v Africe. Dnešní díl již bude o něco dobrodružnější. Podíváme se na bojiště první světové války, budeme stát u zrodu samostatného československého státu, ale hlavně budeme svědky toho, jak se hrdina našeho vyprávění postaví do čela obrany tohoto nového a slabého státu, který již od svého vzniku byl v podstatě obklíčen nepřítelem. Stejně jako u minulého dílu, vás velmi prosím o sdílení tohoto videa mezi vaše kamarády a tak podobně. Budu za to velmi vděčný. Teď ale už pojďme k náplni tohoto videa. Jmenuji se Lukáš, jsem historický dobrodruh a tohle je druhý díl příběhu hrdiny, vlastence a legionáře armádního generála Josefa Šnejdárka. Přichází rok 1914. Šnejdárek je zrovna posádkou v Tunisu, když je vyhlášena mobilizace. Společně s dalšími kolegy důstojníky je logicky převelen do Francie. Vzpomíná na to, že ještě před vyplutím uspořádali velký slavnostní oběd, kterému předsedala jeho žena Catherine. 3/4 z přítomných důstojníků posléze umírají na bojištích Velké války, která bude později nazývána první světovou. Po doplutí do Francie je jedna z lodí v přístavu torpédována a potopena německou ponorkou. Šnejdárek tento styl boje popisuje jako zbabělý a opovržení hodný. Jakoby však již tento incident dával najevo, že tahle válka bude něco zcela jiného, než na co byl on a jeho kolegové zvyklí v Africe. Šnejdárek se tedy zapojuje do bojů proti Němcům přímo v první linii na belgicko-francouzské hranici. Získává také hodnost kapitána. Poznává také hrůzy zákopové války, které se velmi liší od afrického bojiště. V Africe voják bojoval s horkem, žízní, sluncem a berbery nebo podobnými kmeny. V boji samotném pak záleželo zejména na jeho samotných schopnostech a musel se spolehnout sám na sebe, své svaly, pušku a přesnost. Velká válka však přináší řadu technických novinek, které do té doby nebyly buď vůbec použity, anebo byly použity v malém množství. Uveďme si například kulomety, těžké dělostřelectvo, tanky, letadla anebo i jedovatý plyn. Šnejdárek si však na nové podmínky bojiště velmi rychle zvyká a brzy také získává svá první ocenění. Ostatně právě na kapitána je povýšen přímo v boji za jednu ze stečí, kterou vedl. Smutným paradoxem už je to, že jeho velitel odesílá návrh na povýšení a jenom chvíli poté je zasažen dělostřeleckým granátem a umírá. Za celou svou službu v armádě byl generál 40krát zraněn. Toto rozhodně není ledajaké číslo, kterým by se mohl pochlubit jakýkoliv z našich generálů během první republiky. V roce 1915 je Šnejdárek poprvé zraněn na frontě světové války. Zranění je závažné a musí být na nějaký čas přemístěn do lazaretu. Když je z něj poté propuštěn, dostává za úkol odcestovat do Afriky a provést zde nábor nováčků na frontu. Tady se opět projevuje jeho pověst, kterou si získal díky svému chování mezi usedlíky. Z jednoho kmenu nevalné pověsti, který se o věci Francie nikdy zvlášť nezajímal, se rázem přihlašuje na 200 dobrovolníků. Ti mají ale podmínku. Do boje je musí vést právě Šnejdárek. Zachránil totiž život jednomu z členů kmene, poté co se jej zastává před polním soudem, když byl nespravedlivě obviněn. Nyní se už pomalu a jistě přesouváme do doby, kdy začal Šnejdárek dopomáhat ke stvoření samostatného československého státu. Bylo to 8. května 1915 v zákopech před Arasem. Vel jsem 4. rotě pluku afrických střelců. Vrchní velení francouzské armády se rozhodlo k pokusu o průlom německé fronty u Arasu. Poslední den před stečí byli velitelé posláni do předních zákopů, aby se podívali na terén, kudy půjdou útokem. Na zpáteční cestě z předních zákopů jsem najednou zaslechl mluvit česky. Zastavuji se a vidím, že je to zákop obsazený cizineckou legií, která tam byla v záloze. Později jsem se dozvěděl, že to byla rota Nazdar.
Hoši tam seděli a bavili se. Stál jsem nepovšimnut, nepozorován ve tmě u nich a poslouchal jsem svou mateřskou řeč, kterou jsem zde slyšel asi podruhé v 16 letech. Poslouchám tedy a slyším hovor o vojně, že strava je dobrá, ale káva, že nestojí za nic. Těšilo mě, že moji krajané mají dobrou stravu. Že mají špatnou kávu, to se mi nelíbilo. Mé vlastní zákopy byly na blízku. Poslal jsem tudíž ke své rotě s nařízením, aby mi poslali ihned 4 kotlíky kávy. Za malou chviličku mi moji Afričané přinesli žádané 4 8-litrové kotlíky kávy. Pak jsem se obrátil ke svým Čechoslovákům a řekl jsem jim česky. Tak hoši, tady máte kafe. Doufám, že je lepší než to vaše. Bylo mi divně kolem srdce setkat se s krajany v předvečer smrti pro mnohé z nich, daleko od vlasti. Teprve později jsem si uvědomil, jak se mi ten zákop zdál zákopem českým. Obličeje a výrazy očí připadaly mi tak známé. Děkovali mi udiveně. Ještě jednou jsem se na ně podíval a pak jsem odešel. Druhý den v tutéž hodinu polovice z nich ležela mrtva tam napřed. Ve svých zákopech jsem pak slyšel, jak ti dva střelci, kteří nesli kávu Čechoslovákům, vyprávěli svým kamarádům. Že se kapitán shledal tam napřed s muži svého kmene, že je pohostil tou kávou a že s nimi mluvil jejich řečí. V roce 1917 je poté kapitán Šnejdárek podruhé během války raněn. Ještě během léčby je mu od ministra války doručen rozkaz, že se stává jedním z vrchních důstojníků Národní rady Československé, která v té době začínala vznikat. Jako její velitel byl určen francouzský generál Jeannin. Ten posléze fungoval jako velitel těchto vojsk, včetně československých legií na Sibiři. Zajímavou zvláštností je, že se Jeannin kvůli komunikaci se svými podřízenými naučil mluvit plynně česky. Šnejdárek následně řeší organizaci a vznik nových československých legií ve Francii, a to hlavně díky svým konexím a znalostem země. Díky tomu se mu v jeho úkolu velmi daří a nové československé jednotky rostou doslova jako houby po dešti. Náplní jeho práce bylo cestovat po zajateckých táborech, kde nabíral nové členy. Poté vyjednával jejich propuštění a řešil na ministerstvu všechno potřebné pro nově vznikající československé vojsko. Rovněž se také seznamuje i s Milanem Rastislavem Štefánikem, se kterým se často scházel v pařížských kavárnách. Jak Šnejdárek poznamenává, on sám rozhodně nebyl nějaký lev salónů, jako právě Štefánik, a ani společnost nějak moc rád nevyhledával. Ale Štefánik cítí, že ohledně věcí válečných je Šnejdárek člověk tak říkajíc na svém místě a často jej tak žádá o rady. Oba muži si k sobě nakonec vybudovali relativně silné přátelské pouto. Šnejdárek posléze jejich vztah popisuje takto. Aby měl Štefánik dobré nápady, musel pít dobrou kávu. Aby káva byla dobrá, musela se sladit dobrým a kvalitním cukrem. A ten cukr, ten jsem mu dodával já. V říjnu 1918 pak konečně vzniká stát, za který Šnejdárek a i jeho legie tak bojovali. V prosinci je pak pověřen doktorem Edvardem Benešem, aby převzal velení 22. střeleckého pluku našich legií a zamířil s ním do Československa. Dne 4. ledna 1919 jsme přijeli do Veselí Mezimostí, na nové hranice Československé republiky. Tam nás čekalo malé překvapení, totiž rozkaz nějakého traťového velitele, že nemáme být dirigováni nikoliv do Prahy, ale někam jinam. Moji hoši, kteří přicházeli z hrozných francouzských bojišť, byli zklamáni. Těšili se na matičku Prahu, a to plným právem. Rozhodl jsem se rychle. Dal jsem si zavolat strojvedoucího a řekl jsem mu. Povezete nás do Prahy. Odpověď zněla, já prosím nesmím. Obrátil jsem se k hochům a pravím. Kdo z vás umí řídit lokomotivu? Ihned se přihlásilo několik mužů najednou. Řekl jsem si, co se může stát? Nějaká malá srážka. Pojede se tedy pomalu. Obrátil jsem se k strojvůdci a řekl jsem mu. Tak příteli, vidíte, máme za vás náhradu. Do Prahy pojedeme a vás nechám zastřelit. Strojvůdce asi nebyl zvyklý být odsuzován k smrti. Neboť se velmi lekl a zbledl, když předstoupili 4 muži s nasazeným bodlem. Strojvůdce ze sebe vyrazil. Pane generále,
Byl jsem sice jen majorem, ale chápal jsem, že mě povýšil ze strachu. Pane generále, řekl strojvůdce, kdybyste mi aspoň mohl dát rozkaz písemně. Podle této odpovědi jsem poznal, že jsem šťastně doma na půdě bývalé CAK monarchie. Protože jsem v hloubi duši věděl, že s tímto strojvůdcem dojedeme přeci jen jistěji do Prahy, než se strojvůdci dobrovolci, ochotně jsem na písemný rozkaz přistoupil a okamžitě jsem odsouzenci udělil milost. Výjevu přilížel celý nádražní personál, shromáždění ve velkém kruhu. Slyšel jsem, jak si říkají, to jsou hod legionáři, s těmi není žádný špás. A tak jsme jeli do Prahy. Po příjezdu do Prahy byl Šnejdárek zklamaný, že je nečeká žádné přivítání. A to ne ani tak kvůli sobě, ale jako kvůli svým legionářům. Prohlašuje tedy, že se nehnou z nádraží, dokud je nedojde přivítat osobně alespoň ministr národní obrany. Chvíli to trvá, ale nakonec na nádraží doráží ministr Klofáč a generální inspektor Československé armády Scheiner. Snad jako odplatu za jeho počínání byla po Šnejdárkovi požadována slavnostní řeč. Tuto informaci přijímá zvláště pak Šnejdárkův důstojnický štáb se smíchem. Všichni jej totiž dobře znají a tak vědí, že Šnejdárek takovéhle věci opravdu nemá rád a není příliš výřečný. Jeho pobočník se tedy rozhoduje počítat počet slov v jeho projevu. Na Šnejdárkovu obranu musíme uznat, že i všech 12 slov přijal dav s nadšením, jásotem a potleskem. Poté následuje slavnostní pochod Prahou, kterou Šnejdárek neviděl více jak 21 let. Sám uznává, že byl velmi dojat a stálo ho mnoho přemáhání, aby udržel oko suché. Klidu ale Šnejdárek moc nezažívá. Mladá republika je relativně slabá a poměry zejména v pohraničí jsou opravdu kritické. Na hranicích vznikají i menší samostatná území, která musí být postupně obsazovány armádou. Na Slovensku dochází již v roce 1918 k prvním bojím s Maďarskem. 16. ledna je pak Šnejdárek předvolán k ministru Klofáčovi a inspektoru Scheinerovi. Je seznámen s kritickou situací na Těšínsku a jakožto nejvyššímu důstojníkovi v operující armádě je mu zadán úkol zabránit Polákům obsadit toto území a zajistit jej jakýmikoliv prostředky. Toto mé setkání s ministrem a generálním inspektorem bylo podkladem polního tažení, za kterého jsem do 10 dnů zatlačil polského generála Latiníka, dobyl Těšínska a získal pro republiku Uhelné doly miliardové hodnoty. Šnejdárek se celý incident nejdříve snaží řešit mírovou cestou. 23. ledna navštěvuje v doprovodu francouzského, italského, britského a amerického důstojníka štáb polského velitele Latiníka v Těšíně. Žádá jej a dává ultimátum o vyklizení Těšínska. Odpovědí mu je, že se to nikdy nestane a území budou Poláci bránit až do poslední kapky krve. Oba dva velitelé si navzájem vzdávají úctu a rozloučí se. Šnejdárek společně se svým doprovodem se vrací do svého štábu. 2 hodiny po této schůzce začíná takzvaná sedmidenní válka. Československé síly ihned zahajují útok. Ještě toho dne je dobyt Bohumín a následně padá Orlová i Karviná. Těšín samotný je obsazen bez boje. 27. ledna přichází rozkaz k překročení Visly a zajištění kriticky důležité železniční tratě Bohumín-Těšín-Jablunkov. Největší trati, která spojovala Česko se Slovenskem. 30. ledna, poté co dorazili další posily, zahajuje Šnejdárek další ofenzívu a dobývá i zmíněnou trať. Poláci se stahují ke Skočovu, na který se podplukovník Šnejdárek chystá zaútočit dalšího dne. 31. ledna však po nátlaku států dohody je nuceno Československo svůj útok zastavit. Zde dochází k prvnímu rozporu mezi Masarykem a Benešem. Masaryk zasílá Šnejdárkovi rozkaz, že má s útokem postupovat až do poslední hodiny, kdy má být vyhlášeno příměří. Šnejdárek se pak s tímto rozkazem plně ztotožňuje a svědomitě jej plní. Zatímco Beneš volá, že se musí nejdříve vyjednávat s Poláky a pouze v krajních mezích se má bojovat, Masaryk jasně říká, nejdřív bojujte a potom budeme nějak vyjednávat. Prezident republiky také posléze při osobním setkání
ocení Schneidárkovi schopnosti a práci, kterou odvedl. Oproti tomu Edvard Beneš přímo žádá, aby byl Schneidárek potrestán. Proti tomu se za Schneidárka postaví i premiér Karel Kramář a žádný trest se tak samozřejmě neodehraje. Schneidárek je velmi nespokojený s tím, že byly boje zastaveny. Byl totiž připraven na další ofenzivu. S trochou nadsázky můžeme říct, že se Schneidárek chystal dobít pro republiku polovinu Polska. Za své úspěchy je také Schneidárek povýšen do hodnosti plukovníka. Sedmidenní válka je i přes svou krátkou dobu trvání opředena řadou kontroverzí a nepravdivých informací, a to z obou stran. Asi tou nejznámější je to, že měli českoslovenští legionáři zaživa vypichovat oči polským vojákům a poté je střílet. Toto tvrzení vyvrací sám Schneidárek, když tělo jednoho z důstojníků, který měl údajně takto skončit, osobně přiváží polským důstojníkům v rakvi a oni sami uznávají, že má oči na svém místě. Bohužel tato lež je i do dnešních dnů velmi živá a stává se tak dalším z mnoha mýtů, jako jsou například polští vojáci najíždějící na koních proti německým tankům. Kvůli svému údajnému tyranskému přístupu získává Schneidárek u Poláků velmi špatnou pověst a posléze i přezdívku Valigura, což má být nějaký strašidelný muž z polských pohádek, který žere malé děti. I dnes je v Polsku jméno Schneidárek provázeno silnou nevolí a stále má pověst vraha a mučitele zajatců. Boje na Těšínsku tedy utichají až na menší přestřelky a začínají dlouhotrvající mírová jednání. Nakonec je usneseno, že některá území, která Schneidárek dobil, budou muset být Polsku navrácena. Orlová, Karviná, Těšín a samozřejmě i Bohumínská dráha však připadají do rukou Československa. O bojích na Těšínsku sepisuje anglický diplomat James A. Roy knihu Pole and Czech in Silesia, v překladu Polák a Čech ve Slezsku, kde se událostem velmi podrobně věnuje a tak to píše i o našem generálovi. Vedoucím duchem na straně české je plukovník Schneidárek, důstojník francouzské armády, původem Čechoslovák, který převzal kromě velení českých pluků na Těšínské frontě též administrační kontrol v obsazeném území. Schneidárek je silný muž mimořádných schopností, který dlouhým stykem s Araby a podobnými národy nabyl zvláštní bystrosti a schopnosti úsudku, mnohdy těžce pochopitelného, vždy však originálního a nejlepšího. Je s dobrým organizátorem a dělá na každého dojem dobrého vojáka, muže činu, inteligence a velké síly charakteru. Je velmi zajímavý ve způsobu vystupování a zdvořilý v rozhovoru. Typ muže, který přesvědčí okamžitě každého, že na jeho dané slovo je naprosté spolehnutí, že jeho slovo bude splněno do poslední písmeny. A tak má Mezinárodní komise pro Těšínsko tím větší úctu před jeho schopnostmi. Obdiv k jeho výkonnosti vzrostl, ale komise ztratila poněkud důvěru v sílu vlastního svého úsudku. Schneidárek je nesporně vedoucím duchem a podle melodie, kterou hodlá pískat, budou zajisté všichni tancovat. 15. května 1920 je dokonce na Schneidárka Poláky spáchán pokus o atentát. Dva atentátníci nainstalovávají bombu pod jeho postel v bytě v Orlové, kde v té době bydlel. Ta následně úspěšně vybuchuje, naštěstí je ale celý byt právě prázdný a tak bomba pouze poškozuje dům. Válka o Těšínsko byla ale teprve prvním krokem k zabezpečení hranic Mladé republiky. Již chvíli po svém vzniku se mladý stát ocitá ve válce s první Maďarskou republikou, v jejíž čele stojí prezident Michael Károly. Ten si logicky nárokuje území Slovenska. Zpočátku jsou československé jednotky úspěšné a vítězí nad Maďary. V Maďarsku však dochází k revoluci a chvíli po skončení války s Polskem vzniká bolševická Maďarská republika Rad. V jejíž čele stojí budoucí stalinista Žid Béla Kun. Nastává tak kratičké období relativního a nejistého míru, kdy ani jedna strana úplně přesně neví, co bude dál. Československo tohoto využívá a jakoby nenápadně si obsazuje území nikoho, které bylo do té doby tvořeno jižním Slovenskem. Nedlouho na to si Béla Kun nárokuje bývalé severní Uhry a zahajuje mocný a úspěšný útok. Čechoslováci s Maďary sice už bojovali předtím, ale až do této doby to nebyly nějak velké konflikty,
ale právě po bolševické revoluci se situace stává naprosto kritickou a ohrožuje celkovou existenci Československa. Maďaři se totiž postupně dokáží probít až na polské hranice. Mladý slovanský stát je tak velmi ohrožen a hrozí, že se z Československa stane pouze Česko. Posléze se naštěstí na stranu Československa připojuje i Rumunsko a právě tato válka se stává základem pro budoucí takzvanou Malou dohodu. V čele našich vojsk naštěstí stojí špička francouzské armády. Jmenujme například generála Maurice Pelého nebo Evžena Fošra. Zvláště pak druhý jmenovaný pro československý stát doslova dýchal, což jasně dokazuje v roce 1938, kdy po zjištění, že Francie svému spojenci nepomůže a předhodí jej nacistickému Německu, odevzdává svá vyznamenání a vystupuje z francouzské armády. Následně míří do Prahy, kde se dává k dispozici československé armádě zrovna v době, kdy probíhá všeobecná mobilizace. Evžen Louis Fosher je připraven pro tento stát položit i svůj život. Ostatní jeho příběh bych chtěl v dohledné době zpracovat, protože tento Francouz rozhodně patří do československé síně hrdinů. Teď ale zpátky k našemu příběhu. Generál Pelé funguje jako velitel francouzské vojenské mise v Československu a je tak nejvyšším velitelem naší armády. Je nespokojený s výkony italských důstojníků a tak ve svých vzpomínkách zabloudí k tomu Austriákovi, o kterém poprvé slyšel během Velké války a který přednedávnem brilantním výkonem vyhnal Poláky z Těšínska. Šnejdárek je tedy povolán, aby převzal velení na středním Slovensku. Do té doby totiž československým jednotkám, složených zejména z mladých dobrovolníků a z veteránů z rakousko-uherské armády, velí italští velitelé a jejich kvalita je, řekněme, velmi pochybná. K mužstvu se totiž chovají upjatě až nadřazeně, skoro s nikým nemluví a berou Čechy spíše jako jakýsi povl. Což je paradoxem k tomu, že to byla právě italská fronta, na které Češi v rakousko-uherské armádě excelovali a Itali v ní poráželi a doslova masakrovali například v bitvách na řece Soči. Dokonce dle vzpomínek některých účastníků se Italové více bratřili se zajatými Maďary, dávali jim jídlo a cigarety. Češi pro ně představovali pouze jakousi chamrať. Jednou z věcí, která samotného Šnejdárka překvapila, byl postoj slovenského obyvatelstva k celému konfliktu. Na rozdíl od Čech, zde totiž nebylo tak rozsáhlé národnostní hnutí. Řada Slováků se považovala za Maďary a součást jejich státu. Další velké skupině zase bylo naprosto jedno, jestli budou patřit do Československa nebo do Maďarska. Paradoxně tak za svobodu a území Slovenska bojují a umírají zejména mladí kluci z Prahy, Písku, Brna a dalších českých měst. 5. června 1919 přebírá Šnejdárek velení 2. divize a o 4 dny později po reorganizaci a zlepšení jejího morálního stavu zahajuje mocný protiútok. 10. června poté dobývá Banskou Štiavnici. Shodou náhod v čele tohoto útoku stojí budoucí generál a přednosta vojenské kanceláře prezidenta republiky Silvestr Bláha, který se velmi osvědčil již v předchozí válce s Polskem. Po dobytí Banské Štiavnice také vzniká jedna z nejznámějších fotek Josefa Šnejdárka a rozhodně nejznámější fotografie této války. Mimochodem, nedávno jsem v rámci přípravy tohoto videa navštívil několik míst, která jsou spjatá s panem generálem, včetně právě tohoto vrcholu pod Kalvárií na Banské Štiavnici. Jestli se chcete o tomto výletu dozvědět něco více, dám vám sem odkaz na své video, kde celý výlet probírám. Československý útok celkově postupuje a dobývá zpátky ztracená území Slovenska. Bohužel na některých částech fronty jsou stále v útoku maďarští komunisté. Šnejdárek tedy riskuje a v noci přesouvá celou svou divizi na pomoc 7. divizi do Levic a pomáhá zde zastavit těžký útok bolševiků. Zde by bylo také vhodné zmínit jednu ze vzpomínek vojáků na plukovníka Šnejdárka. Šnejdárek vůbec nekouří, to ví každý. Ale ta baťerku má, to vím zas já, a má v ní nějaké obrázky, fotografie nebo co, ale jistě žádné cigarety. Jednou si přece zakouřil, byl jsem přitom, bylo to za bolševického vpádu na Slovensko. V zákopech přední linie byl nějaký šum, no, jak bych to řekl, velký nedostatek bojechtivosti. To se někdy stává,
Bůh ví, jak taková panika vznikne. Najednou se přihnal Šnejdárek, francouzskou flintu v ruce, podíval se po nás, snad také zaslechl nějakou poznámku, protože on nás viděl jistě dřív než my jeho. Šnejdárek se rozhlédl po nás, skrčencích. Bolševici hodně stříleli. Potom řekl, kdo mi dá cigaretu? Dostali, vyhoupl se na zákop, zapálil si a cigaretu vykouřil. V palbě. Špačka zahodil, seskočil zpátky do zákopu. Asi nás už nepoznal, každý ležel za svou břízou a střílel, jak by byl placen od kusu. Potom byla steč, měli s námi práci, aby nás zastavili. Jo, Šnejdárek. Boje na Slovensku jsou podstatně těžší než v Těšínsku. Maďaři mají velkou přesilu jak v počtech, tak i v kvalitě výcviku a výzbroje. Čechoslováci oproti tomu už nemají žádné zálohy. A právě v této chvíli se Šnejdárek projevuje jako hotový minister dezinformace a propagandy. Početní stavy byly slabé, musel jsem dát do linie všechno, co jsem měl, a záloh tedy nebylo. Špatné. Kdyby se to nepřítel dověděl, ještě horší. Zavolal jsem si tedy jednoho důstojníka svého štábu a řekl jsem mu toto. Pojedeš do Žiliny a ze Žiliny směrem ke Košicím. Vezmeš si sebou asi 100 vojáků v plátěných uniformách. Tito vojáci si začerní tváře a ruce a na hlavu si uváží bílé šátky po způsobu turbanu. Šátky nemusí být zrovna moc bílé. Vojáci na každém nádraží vystoupí a budou chodit po peroně a mluvit budou hlasitě senegalsky. Důstojník mi hlásil, že nemá vojáků, kteří umějí senegalsky. Řekl jsem mu, to nevadí. Budou něco brebentit a v každé větě bude srozumitelně jen slovo Senegal. Počítal jsem s tím, že maďarští špioni se toho slůvka chytí. Věděl jsem, že každý špion přehání, aby dostal větší odměnu. Když uvidí 100 Senegalců, bude hlásit, že jich bylo 1000. A když bolševici mají jen na 3 nádraží vyzvědače, dovědí se v Pešti už o 3000. Můj důstojník vykonal rozkaz velmi svědomitě. Moje zpravodajská služba mi potom hlásila, že už za 48 hodin v Pešti věděli, že mi François Despre, vrchní velitel spojenecké armády na Balkáně, poslal přes Rumunsko jako zálohu 2 pluky Senegalců. Moji Senegalci, většinou hoši z Prahy Vršovic, to tedy dělali dobře. Pověst o Senegalcích se rozšířila ještě dál, z Pešti zase zpátky na frontu. Přišli jsme na to tak, když jsme obklíčili Uhronu oddíl bolševiků, že se museli vzdát, začali skákat do řeky i neplavci. Vytahali jsme je ven a já jsem jim řekl, proč to děláte? Můžete být přece rádi, že se dostanete do zajetí pořádné armády. Na to mi řekli, bojíme se, protože velitelem Čechů je negr, lidožrout. Těsně před závěrečnou ofenzívou navštěvuje Šnejdárkovu jednotku i známý zpěvák a vlastenec Karel Hašler, aby svými písněmi pozdvihl morálku a bojechtivost v mužstvu. Kdo z vás by to snad nevěděl, tak právě podle tohoto muže jsou pojmenovány naše slavné bonbóny Hašlerky. Po své návštěvě a zkušenosti také Hašler skládá jednu ze svých známých písní s názvem Kampak na nás bolševíci. Jestli se mi to povede, tak sem hodím jednu ze slov této písně a dopředu vás prosím, abyste omluvili lehce antisemitistický text. Misky vah ve válce se tak pomalu a jistě začínají přetáčet. Šnejdárek si uvědomuje, že služba vlasti se pro něj stává prioritou. V cizinecké legii byl hlavně kvůli své povaze a touze zažít dobrodružství, ale zde již převládala další z jeho silných stránek, a to vlastenectví. Jsem rváč a voják a miluji boj. 4 roky kadetky? Dobré. 16 let Afriky? Krásné. 4 roky světová? Samozřejmé. Nejkrásnější? Bránit v čele armády svou vlast. Se zbraní v ruce přivtělit republice, nač měla právo. Jsem rváč a voják. Kdybych se znovu narodil, zase legie. Dalo by se tvrdit, že převzetí velení Šnejdárka nad druhou divizí bylo naprostým zlomem v této válce. Do té doby zatlačované československé jednotky přecházejí do protiútoku, který se už maďarským bolševikům nepodařilo zastavit. Svůj postup také zahajují za těžký ztrát Rumuni a těm se daří 1. srpna 1919 obsadit Budapešť,
čímž zaniká celá republika Rad. Šnejdárek si tedy konečně po 20 letech téměř neustálých bojů může užít zaslouženého míru a slávy. A tím jsme dorazili na konec dnešního vyprávění. Na závěrečný díl, kdy se budeme soustředit na osud pana generála během první republiky až do konce jeho života, se můžete těšit již za týden. Doufám tedy, že se vám dnešní video líbilo a že se na příští díl budete dostatečně těšit. Nezapomeňte tedy dát like, odběr, kliknout na zvoneček, aby vám neuteklo žádné z mých dalších videí a případně mi i do komentářů napsat, jak se vám dnešní díl líbil, co bych měl zlepšit a tak dále. Já se jmenuji Lukáš, jsem historický dobrodruh a vy nezapomínejte, že znalostí není nikdy dost.